Jaká se ti zdála, že byla dneska atmosféra? Tak jelikož to bylo tady na výstavišti, tak bylo hodně lidí. Takže myslím si, že se hodně fandilo, tak to vždycky pomůže. A obtížnost boudrů ti přišla jaká? Spíš byli těžší, ale myslím si, že to celkem trefili, že to bylo tak akorát. Ahoj, takže jaký boudry se ti líbily nejvíc? No tak všechny byly hezký, jako klukům se moc povedly, ale přitvrdili hodně, takže málo topů a hodně boje. Zdálo se ti, že to vítězství je zasloužený? Tyjo, jako pro mě obrovský překvapení, vůbec jsem to nečekal. No tak zasloužený, náhoda, no, mohl to vyhrát kdokoliv.